tady jsou naše holky. To bude léku. Léku pro nemocný. To je náš zasranej stát, to nechce povolit a podporovat nás. Ty krásně holky rostou. Silný. Benádera. Mou nám začnou kvíst. Jo, jo. Holky jdou krásně, krásně. Letos bude zase pěkný. Pěkně už nám pouštějí do květů. O, krásný. No, mít konopná církev výrobků, výtažků, mastiček, konopí. Konopí je lék, dar, dar od Boha. Jak nám pěkně všechno roste spolu. Okurky, kytičky, rajčátka. Máme tady chili papričky. Krásný, jak zelený, červený. To příroda dokáže zařídit, že si všechno krásně roste pohromadě, pěkně spolu. Aha. Tady už nám holka taky začíná krásný kvíst. A krásný stonek má. A pěkně, pěkný výnos. Máme tady pěkně kytičky od ze Španělska, Ketamasíc, od Erkiem, Venena. Acer Creative, Kůž. A tady máme český odrůdy kamarádů z Moravy. Tady nám roste krásně okurčička a další krásně rostou a všechno stejně přírodně hnojený, bez žádných chemikálií, jako s kytičkama, konopy, tak i s okurkama, rajčátkama, se vším. Tady máme taky pěkný kůž. Pěkně si s ním hrajem. Uvazujem, otvíráme. Co máme tady? Tady máme pěkný kritikál. Taký krásný stonek, pěkně rozdvojený, krásně poroste. Tady jsme si přidali sazeničky, aby jsme neměli málo. Tohle to máme od kluků z Talosíc, jako dárek. Tady máme Erkiem, pěkný. Ta bude taky krásná. Dostane to, co vše potřebuje i v tuhle tu dobu. Ještě krásně dozraje. A tady máme exkluziv, to bude Mojica Gold od Ketamisíc. Úplně
luxusní, parádní, chuťově a hlavně výborný výtažek z ní je. Hlavně kvalitní. Jo, jo, to jsou moje lásky, tohle to miluju, tu vůni, pak její chuť.